se dnešní den stojí za to žít. Dovolujeme si vás pozvat na druhý městský bál, který se bude konat v sobotu 14. ledna v sále Společenského domu v Hustopečích. Téma letošního plesu zní První republika. K tanci zahraje kapela Melody Gentleman a můžete se těšit na módní přehlídku prvorepublikových šatů a spodního prádla. Večer bude prokládán tanečními vstupy swing týmu Dubňany. Čeká na vás bufet, bohatá tombola a fotokoutek. Dobové oblečení vítáno. Předprodej vstupenek v turistickém informačním centru v Domě Usínku. Máte báječnou fantazii.